protože my jsme jako zastánci okamžitismu a my jako my žijeme teď a tady. A jako plány třeba i dneska jsme to udělali tak, že třeba kytarista o tom ještě včera vůbec nevěděl, že s náma tady bude. A napsali jsme třeba úplně nový písničky, ještě dneska jsem se probudila, tak jsem si udělala trochu jogy a tak. Honem mi Jirka hodil sešit tenhle ten a honem jsem tam napsala, třeba jsme napsali verzi na Škoda lásky novou úplně. Čekajte, já vám to vlastně. A protože jsme tak cítili, že potřeba napsat svět bez lásky, jo, jak Ferrari bez motoru, že jo. Svět bez lásky, jak pirátská loď bez praporu. Měl jsem pocit, že prostě všichni zpěje volá se, ale ty lásky je strašně málo na světě. A Škoda lásky, teda Angličani si myslí, že to je jejich hit. Tak bojujte, to je hit tady místní, slovenský. Ale dělali jsme prostě verzi jenom pro tento večer. A taky jsme napsali prostě třeba úplně novou písničku dneska, krásné harmonie, protože mám pocit, že ta je nejdůležitější teďka ve světě. Protože bez harmonie je to celý rozladěný. Bez harmonie jsou tsunami, větry, uragány, války, lidi blbnou. Takže harmonie, protože harmonie, když se naladíte harmonicky s celým vesmírem, tak můžete lítat. V podstatě se minimalizujeme, takže tady je Jirka, tady je Kaštánek a v podstatě máme ještě basistu, ale já bych radši, kdyby jsme byli jako tři, protože v Londýně jsme takhle jako fungovali docela hodně, ale jako s metalovými věcmi. A tady chceme být jako národu přítulní. Minulé, tak Jirka byl většinou zamknutý tam, vůbec nebyl vidět a hrozně to nebavilo. Že jsi byl nějaký samucek, nějaký vězen, tam něco bubnu a koukal na holiště, říkám, tak to teda ne. Takže dneska jednak bubny máme někde v Praze, bydlíme teďka u maminky v Železných horách na chatě, kde má asi tři pejsky a prostě Jirka teda vzal kytaru, kterou teda nevím, jestli to je. Mně se to líbí, že to jako zkouší, že jako bubeník prostě najednou jede a dělá tam prostě vyhrávky a cítí se svobodný a to si myslím, že ono, že prostě asi příště začnu hrát na harfu nebo něco, protože v tom cítím, že to je ta svoboda. Jako, že zkoušíte něco, co překonáváte sám sebe, jako náš basista dneska říkal, že jako například čmelák, absolutně nemožně, není možné, jak je to možné, že čmelák lítá, že křídlama a on lítá. A řekl nám basista dneska, že to sledoval, že prostě věci přišly na to, že čmelák prostě neví, že nemá lítat. Takže on lítá, takže když prostě zapomeneme, že nemáme lítat, tak budeme lítat všichni. Tak lítejme. Skřídly!